Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na naší debatě organizované Institutem pro politiku a společnost. Jmenuji se Šárka Prát a budu vás na dnešní diskuzi provádět. Pozvání k dnešní debatě na téma očkování přijali vážení hosté. Mezi nimiž vítám pana ministra Adama Vojtěcha. Dobrý den, pane ministře. Dobrý den. Dále vítám pana doktora Šonku, předsedu Sdružení praktických lékařů. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Naše pozvání také přijal krajský koordinátor očkování Středočeského kraje, pan doktor Polák. Bohužel přes technické nezdary se stále nedaří spojit. Věříme, že se to vyřeší během této diskuze, ale nebudeme se dále zdržovat. Vítáme tedy hlavně naše diváky a sledující, kteří jsou s námi a mohou pokládat otázky, stejně jako já, a to pomocí Facebooku, Instagramu či Twitteru. A teď pojďme již k naší debatě. Celosvětovým tématem číslo jedna je očkování proti COVID-19, díky kterému se život vrací zpět do normálu. Dlouho očekávanou vakcínu mají možnost dostat v těchto dnech již téměř všichni Češi. Počáteční nadšení z nové zbraně proti zákeřnému viru však velmi rychle opadá, což je vidět na velké skepsi a nechuti se očkovat. Vláda musí kromě rozsáhlé kampaně podporující vakcinaci řešit také obrovskou logistickou výzvu, spojenou s distribucí a sledováním cenného artiklu. Pane ministře, v říjnu budou volby do poslanecké sněmovny. Věříte, že máme v současné době nastavený kvalitní systém pro hladký průběh nákupu vakcín, jejich následnou distribuci a samotné očkování? Nebo po volbách dojde k dalším změnám, které mohou způsobit chaos a současný systém bude opět nahrazen? Dobrý den ještě jednou. Já si myslím, že v tuto chvíli ten systém je nastaven a samozřejmě bude se vyvíjet. Ono, ten systém se nastavil v nějakém čase, kdy jsme zkrátka potřebovali ve velmi krátké době naočkovat velké počty lidí, proto se tedy přistoupilo k vybudování nějakých velkokapacitních center, která vlastně teď tvoří tu základní síť, řekněme, těch očkovacích míst, doplněnou o nějaká menší centra, případně samozřejmě praktické lékaře. Ovšem z mého pohledu je to, řekněme, nějaké řešení, které určitě je dočasné. Je dočasné do konce léta, a někdy do září, tak jak předpokládáme, že ta kapacitní centra by měla fungovat, protože musíme si uvědomit, že jsou to často centra v různých kulturních halách, sportovních halách a ty se začnou standardizovat a začne tam být standardní program, doufejme, že už se nebude nic omezovat. A pak musíme samozřejmě tu strategii směřovat více do těch míst, kde z mého pohledu standardně by očkování mělo probíhat, a to je zejména primární sféra, případně nějaká očkovací centra při zdravotnických zařízeních či nemocnicích. Takže to je něco, co samozřejmě v tom čase se uděje s tím, jak bude doočkovávána ten první plán vlastně, kdy chceme, abychom dosáhli nějakých 70-80% proočkovanosti a následně samozřejmě, pokud bude pokyn nebo nějaké stanovisko mezinárodní k tomu, aby se přeočkovávalo, tak to by už mělo proběhnout u praktických lékařů. Ale pokud jde o nákup, tak tady si myslím, že už je to standardizováno. Máme zasmluvněny dodávky na další období, zejména od firmy Pfizer, a v tuto chvíli ten objem je na to, abychom byli schopni přeočkovat celou populaci. Spíše je otázka, aby dodavatelé byli schopni těm závazkům dostat. Děkuji velmi, pane ministře. A mezi tím se nám připojil pan doktor Polák, krajský koordinátor očkování Středočeského kraje. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den vám všem. Děkujeme za připojení. A teď již otázka na pana doktora Šonku. Na počátku vakcinací byla snaha zapojit i praktické lékaře. Z médií vyplývalo, že by měli pracovat v očkovacích centrech. Tato myšlenka však nebyla úplně šťastná, jelikož lidé jsou zvyklí se nechat očkovat u svého praktika. Myslíte, že se tato situace změní v případě potřeby přeočkování a koordinace očkování by mohla jít tímto směrem? Určitě. Já musím říct, že úplně na začátku, když se připravovala ta očkovací strategie, tak se od začátku mluvilo o tom, že se bude očkovat v ordinací praktických lékařů. Pokud si dobře pamatuju, tak se říkalo, že z toho celkového počtu zhruba 6 milionů osob,
které se mají přeočkovat, tak asi 3,5 milionu až 4 miliony by měli očkovat praktici. My jsme byli opakovaně dotazováni na to, jestli na to máme kapacity, jestli jsme schopni to udělat. My jsme říkali, že v případě, že nám budou plynule proudit vakcíny, tak jsme. Nakonec se ta situace trošku změnila, ono to bylo dáno jako i objektivními důvody, prostě nepřicházela ze začátku vakcína AstraZeneca, která byla primárně pro praktické lékaře, nehledě na to, na ty její reputační potíže, které má teď. Přicházel Pfizer, který se více hodil pro očkování v očkovacích centrech, takže tam byla opravdu ze začátku snaha ty praktiky spíš angažovat v očkovacích centrech a tomu my jsme se pochopitelně bránili. Přišlo nám absurdní, abychom pacienty přesvědčili k očkování, eventuálně i zaregistrovali do toho rezervačního systému. Místo toho, abychom je naočkovali ve svých ordinacích, tak bychom se s nimi potkali někde v očkovacích centrech a tam bychom je očkovali. Takže ta snaha naše byla očkovat pacienty u nás, i protože jsme si byli vědomi, že si to ti pacienti, a zejména ti, kteří měli být očkováni první, ti méně mobilní, starší, přejí, prostě by byli očkováni v prostředí, které znají, u doktora, kterého znají. Bohužel se to úplně nezdařilo. A když se mám vrátit k té druhé otázce, nebo k té druhé části otázky, já si myslím, že minimálně pro ty přeočkování, řekněme třetími, čtvrtými dávkami, a nikdo z nás v tuhle chvíli asi neví, jak to bude pokračovat dál, by se mělo, tak jak říkal pan ministr, vrátit tam, kam to očkování patří, to znamená do ordinací praktiků, eventuálně ambulantních specialistů. Zejména si myslím, že by se mělo tedy obecně to očkování vrátit do zdravotnických zařízení, že by z toho očkování v podstatě co nejdříve měly odejít ty subjekty, které jinak se zdravotnictvím nemají nic společného a které se nám jako očkovací centra v podstatě objevují v různých regionech. Možná se k tomu pak dostaneme dál v debatě. Děkuji velmi a tím se tím pádem dostáváme k otázce. O pane doktore Poláku, víme již, jestli bude nutné přeočkování tedy na podzim a pokud Evropská unie počítá s tím, že bude přeočkování pouze látkou Pfizer, jak se to slučuje s původní myšlenkou, že daný člověk má být očkován jednou látkou? Základní princip vývoje očkovací látky Pfizer je odlišný od AstraZeneca. Je tedy vědecky podloženo, že člověk, který je naočkovaný AstraZeneca, může být přeočkován Pfizerem? Děkuji za tuhle otázku, to je samozřejmě správná otázka. Výzkumy nebo studie stran vlastně změny té očkovací strategie samozřejmě probíhají. V některých zemích už samozřejmě se zkouší, jak to bude vypadat, pokud se podá místo AstraZeneca nebo místo Janssenu, podá vakcína od firmy Pfizer nebo Moderna. Ale zatím samozřejmě nejsou ty výsledky jasné a zatím, že pořád musíme trvat na tom, že musíme přeočkovávat nebo druhou dávku rozhodně musíme podat tu samou vakcínu. Zda budeme potřebovat a kdy tu třetí dávku, to samozřejmě se dá předpokládat, že tomu tak skutečně bude, jenom zatím ještě pořád nevíme, jestli to bude po 9 měsíci, po 12 měsících. Ale dá se předpokládat, že samozřejmě všechny ty studie směřují k tomu, že ideální vakcína pro další eventuálně dávky bude cestou těch mRNA vakcín. Ano, děkuji za odpověď. Tomu bychom mohli připojit otázku z Facebooku, která nám právě přišla od paní Hany Zemanové. Co říkáte o studiích, které hovoří o škodlivosti vakcín? Proč se neposkytují vlastně dostatečné informace o závažnosti nežádoucích účinků a volně se nechává vše na spekulací médiích? Typickým příkladem je AstraZeneca, kdy byla opožděná distribuce do ordinací praktických lékařů a médií rozšiřované informace o nežádoucích účincích tak zkomplikovaly očkování, neboť pacienti v obavách očkování odmítají. Pane ministře? Možná víte, že včera vyšlo určité doporučení, byť chápu, že vyvolává debaty, ale já s tím souhlasím. Já si myslím, že bychom měli být transparentní maximálně. Chápu, že to může komplikovat situaci, ale z mého pohledu více komplikuje situaci, pokud se věci třeba neřekají transparentně tak, jak jsou, a pak dojde k nějakému problému, k nějakému úmrtí na školy a vysvětlovat veřejnosti, proč jste jako neupozornili na to riziko, když tady reálně existuje
si myslím, že není dobrý přístup. Takže já zastávám to, že bychom měli být maximálně transparentní. Samozřejmě je to hodně o lékařích samotných, aby edukovali ty pacienty, aby jim to vysvětlili, aby skutečně to riziko jim vysvětlili, že je velmi nízké, je minimální, ale není nulové. Zkrátka a v tomto směru pomoc lékařů je naprosto klíčová. My máme nějaká stanoviska založená na odborných podkladech ze strany České vakcinologické společnosti a Státní ústavu pro kontrolu léčiv. Faktem je, že to samozřejmě vyvolává stále velké debaty nejenom u nás, ale i v jiných zemích. Ale znovu říkám, myslím si, že je férové transparentně říci, že tady určité riziko, byť velmi minimální, existuje a hlavně edukovat lékaře a ti, kteří vakcíny aplikují, jak případně postupovat, jak to identifikovat, že třeba to má nějaký vztah s vakcinací. Ale faktem je, že stále platí premisa, že ta vakcína má jednoznačně větší přínos, než jsou její rizika. A určitě také, pokud se někdo třeba rozočkoval první dávkou vakcíny od firmy AstraZeneca, tak jednoznačně je lepší, aby se nechal doočkovat touto stejnou vakcínou, protože pokud se bavíme o těch nežádoucích účincích, tak z většiny případů nastávají po první dávce. Pokud po té první dávce člověk nemá žádné problémy, tak skutečně by se měl nechat doočkovat i tou druhou dávku. Pane doktore Šonko, máme tady dotaz od Jany Matušíkové, která se ptá, jak je pro ní prospěšné nechat se očkovat, když byla celou covidovou dobu zdravá a starala se i o nemocnou matku, která měla covid, byla v kontaktu s tím člověkem a neonemocněla. Je to opravdu prospěšné i pro tento typ lidí? Dotaz od paní Matušíkové. Děkuji za ten dotaz. Já si dovolím ještě možná zareagovat na tu předchozí otázku, než odpovím na tohle. Já si myslím, že ty informace jsou poměrně objektivní, co se týče nějakých hlášení na SÚKLu, co se týče doporučení odborných společností i to, jak to komunikuje Ministerstvo zdravotnictví. Jiná věc je potom to, co se komunikuje v obecných médiích nebo ve veřejných médiích, kde už je velmi těžké tu informaci nějakým způsobem objektivizovat. Takže i tady já musím říct, že vidím, že se neinformuje úplně objektivně o těch nežádoucích účincích, že některé se, řekněme, zveličují a o jiných se v podstatě nemluvíme. A týká se to i jednotlivých typů vakcín. Tam asi vstupují potom další vlivy, jako je nějaké PR a marketing těch firm, které neumíme ovlivnit. Jo. Ale naší rolí jako lékařů je přesto všechno, co ty lidi se dozvědí z médií, jim dát ve chvíli, kdy přichází k očkování anebo se o něho zajímají, tu informaci pokud možno co nejobjektivnější, o to se snažíme. A na ten dotaz odpovím jenom obecně, nevím samozřejmě, v jakém zdravotním stavu je ta pacientka, jakého je věku a tak dál. A možná na to odpovím úplně jednoduše. Jako praktický lékař jsem viděl mnoho pacientů s covidem a musím říct, že ten covid prostě dokáže překvapit na všechny strany. Viděl jsem velmi staré a velmi nemocné pacienty, o kterých bych si na začátku myslel, že tato diagnóza je pro ně v podstatě ta poslední diagnóza a nedopadne to s nimi dobře a podivu tu nemoc přestáli velmi dobře a viděl jsem spoustu pacientů mladších než já ve velmi dobrém fyzickém stavu i sportovců trénovaných, s kterými to opravdu to onemocnění zamávalo velmi a měli celou řadu komplikací, z kterých se třeba vzpamatovávají do dneška a nejsou zdaleka schopni takového výkonu jako předtím. To znamená, tahle čistě empirická jednoduchá zkušenost prostě vede k tomu, že nikdo si nemůže být úplně jist, jak tohle onemocnění zvládne, jaké bude mít u něho komplikace a proto si myslím, že je pro každého dobré se očkovat. Přesně tak, reakce jednotlivých organismů jsou velmi rozdílné. Nebylo by vhodné tedy zavést větší množství testů na protilátky? Na vás. Myslíte před očkováním, to znamená, že bychom zjišťovali hladinu protilátek těch lidí před očkováním, takhle je ta otázka míněná? I potom očkování, nebo takhle, ano, před očkováním, potom, co třeba člověk prodělal ten covid.
Já si to upřímně řečeno nemyslím, ono se o tom jako hodně diskutuje. Zase vidíme lidi, kteří prodělali COVID, ty, kteří měli těžké příznaky, tak většinou mají dlouhodobě přetrvávající protilátky. Lidé, kteří prodělali lehký COVID, tak protilátky nemají prakticky žádné, když je zkontrolujeme. To ale neznamená, že nemají imunitu, to znamená ta míra, nebo neexistuje žádná hodnota protilátek, o které bychom v tuhle chvíli na základě vědeckého poznání, které máme, mohli říct, že dostatečnou ochranou a že není potřeba se proto očkovat. To znamená, je to nějaká informace spíš, řekněme, doplňující, ale nedá se na ní postavit žádné jako rozhodování, co se týče nutnosti očkovat nebo neočkovat pacienta. Pane doktore Poláku, máte praktickou představu, kde by mohl být dostatečný počet občanů pro vytvoření kolektivní imunity? Pan Miroslav Pospíšil z našeho Facebooku se ptá, jestli zde i bude zvolen nějaký jiný postup v případě lidí, kteří se nemohou očkovat ze zdravotních důvodů. Bude teda i to ovlivňovat ty čísla, nebo se k těmto lidem bude přistupovat odlišně? Tak samozřejmě, že cílová hodnota na to, aby jsme mohli říct, že skutečně je tady nějaká kolektivní imunita, tak se říká, že to má být okolo 75%. K tomuto číslu se jsme někde už přikročili u těch starších věkových kategorií, ale samozřejmě v rámci celkové té populace nebo vlastně toho obyvatelstva Česka to tak úplně není. Pokud jsou někteří lidé, a jsou samozřejmě někteří občané nebo někteří pacienti, kteří se nemohou očkovat, i když těch kontraindikací opravdu je velmi, velmi málo, z dnešního pohledu, tak máme samozřejmě určitý záložní plán pro případ, že by to onemocnění samozřejmě získali, a to jsou samozřejmě takzvané ty monoklonální protilátky, které pokud ti pacienti přijdou skutečně v tom začátku, tak dejme tomu do těch 7 dnů, tak jsme schopni tyto protilátky jim podat a tím pádem vlastně to onemocnění významně, když to řeknu zcela laicky, oslabit. A samozřejmě běží studie na to, že se vyvíjí samozřejmě léky, které budou fungovat podobně, jako máme k dispozici u chřipky. Ten lék se jmenuje Molnupiravir, je tuším asi ve 3. už fázi klinických studií. Takže samozřejmě ano, jsou někteří pacienti, kde to z nějakých důvodů nejde, ale jsme na to, samozřejmě jsme připraveni. V některých očkovacích centrech v současné době vypomáhá armáda. Pane doktore Poláku, armáda nám nemůže sloužit jako pomocníci očkování věčně. Jaký je plán teda očkovacích center, až armádu propustí ze svých služeb? Tak nevím, jestli napříč vlastně republikou v očkovacích centrech, kromě těch, které jsou samozřejmě třeba v O2 aréně, které vlastně je přímo spravováno armádou. Zda pomáhá armáda, my jsme spíš armádu využívali na jiné činnosti, na začátku na testování a na pomoc na lůžkových odděleních. Ale v zásadě, že jo, my samozřejmě čekáme, že to jednou skončí v těch očkovacích centrech, to znamená, že budeme muset ty činnosti utlumit. Je určitý už návrh plánu, jak to bude dále vypadat. To znamená, že z těch očkovacích center se stanou vlastně jakési ambulance očkovací, které budou zachovány při těch zdravotnických zařízeních, které do určité míry budou samozřejmě schopny nějaký počet vlastně těch očkování dál provádět. A samozřejmě, že je nutné počítat s tím, že a tom jsem asi ve shodě s panem kolegou Šonkou, že pak samozřejmě se stane, nebo měl by se stát základním pilířem právě ten pilíř těch praktických lékařů. Jo, ale já bych jenom úplně bych zareagoval na to, co říkal pan kolega Šonka na tom začátku. No, jako nemůžu s ním úplně souhlasit v tom, že se od začátku říkalo, že by se šlo čistě, vlastně čistě cestou praktických lékařů a nakonec není to tak ani nikde v Evropě. Když se na to podíváme, tak skutečně náš cíl bylo, aby se naočkovalo maximální počet minimálně tou první dávkou a cíl byl ten, aby jsme samozřejmě snížili ten počet
těch závažných průběhů snížily zátěž těch nemocnic a to samozřejmě se nějakým způsobem, jak ukazují ty čísla dneska, podařilo. Čili není to tak, že jaksi jsme si konkurovali a já za sebe vždycky říkám, že cíl byl jasný, to znamená naočkovat největší část obyvatelstva, jakou cestou k tomu dojdeme, z mého pohledu jaksi není úplně důležité. Takže myslím, že prostě očkovací centra splnila svoji úlohu. Naočkovali jsme samozřejmě při znalosti toho, jak běžely dodávky vakcín, při způsobu, jakou tou vakcínou jsme museli zacházet, jak jsme museli uchovávat ty vakcíny. To všechno to mělo nějaký vývoj, včetně, že samozřejmě všech těch záležitostí okolo vakcíny AstraZeneca, Johnson a tak dále, že víte sama, že se měnila ta kritéria, že nejdřív jsme říkali, že mladším, teď zase říkáme starším, čili jako prostě musíme to brát tak, že ten vývoj těch vakcín prostě jde nějakým způsobem dopředu, že se sledují, že jo, nakonec všechny ty vakcíny, které jsou a jedno od které firmy, jsou v takzvaném v úvozovkách nouzovém režimu, což znamená, že ty firmy neustále vlastně musí dodávat další a další vlastně bezpečnostní data, které jako ukazují, zda se objeví nějaké nežádoucí účinky či nikoliv. A jak se ukázalo, tak u AstraZeneca a u všech těch vakcín, které jsou na stejném principu, prostě se skutečně můžou objevit nějaké vzácné, skutečně vzácně se vyskytující v promilových číslech ty nežádoucí účinky, to, co hovoříme, úmrtí v souvislosti s nějakými trombózami a s poklesem destiček, ale samozřejmě, že to se identifikovalo, my to víme, jak samozřejmě se to diagnostikuje, pacienti jsou poučeni, aspoň za sebe můžu říct ve Středočeském kraji, to máme dokonce na webovských stránkách, na co se ty pacienti po očkování mají zaměřit. A pokud se to vyskytne, tak jsme připraveni samozřejmě tenhle ten problém léčit. Ale jak říkal kolega Šunka, každá vakcína má svoje a může mít svoje nežádoucí účinky. Jedno, jestli je to na chřipku, jestli je to vakcína Pfizer, Moderna, prostě u všech těchto vakcín jsou ty nežádoucí účinky sledovány, jak v Evropě Evropskou lékovou agenturou a těmi národními agenturami, tak samozřejmě, že ve Spojených státech je to sledováno FDA a ty data dneska se navzájem samozřejmě vyměňují a stále, že se to jako přehodnocuje a myslím si, že to že ty doporučení potom, které z toho nějakým způsobem vyplývají, tak jako hovoří jasně o tom, že to není jako, že bychom říkali, že o žádných nežádoucích účincích nevíme a nebudeme se tomu věnovat, tak to určitě není. Pane doktore Šonko, chcete reagovat a máte pocit, že přesně po tom, co jsme si teď vyslechli, že jsou ti občani vlastně přesvědčení o nezávadnosti toho očkování, daří se přesvědčit? Já myslím, že ano, s pacientem, s kterými se setkávám, tak v drtivé většině k tomu přistupují rozumně. Samozřejmě máte určité procento lidí, kteří věří konspiračním teoriím, anebo je prostě nepřesvědčíte. Otázka je, jestli jsme toho schopni nějakou kampaní, nebo jestli to vůbec nemá cenu, to je asi na jinou diskuzi. Já bych možná ještě jenom reagoval zpátky na to, co říkal pan doktor Polák. Já jsem, jestli to tak vyznělo, tak jsem to tak ani nemínil, že to očkování mělo být postaveno na praktických lékařích. Ono se od začátku mluvilo o tom, že to bude kombinovaný systém, který primárně využije kapacit stávajícího zdravotního systému, to znamená praktických lékařů, lůžkových zařízení, kde vzniknou očkovací centra a ta, že se postupně doplní těmi velkokapacitními očkovacími centry, tam, kde ta kapacita nebude stačit. Já upřímně nemám nic proti těm velkým očkovacím centrům, myslím si, že mají svoje místo. Můžeme mluvit o tom, a teď už je ale vlastně to zbytečné, jestli se to dalo udělat jinak, jestli třeba, a to si myslím, že se nevyužilo to, řekněme, ten potenciál praktiků, kteří prostě dokáží velmi dobře identifikovat rizikové pacienty, to znamená možná, kdyby na začátku každý praktik dostal 100 dávek vakcíny a řekl se naočkuj svých 100 nejvíc rizikových pacientů, tak se poměrně rychle mohlo naočkovat jako portfolio lidí, kteří potom nám trvali naočkovat poměrně dlouho, ale znovu říkám, nemá to už jako smysl o tom debatovat. Já v podstatě jediné, co zpochybňuji, je, že se nám do systému dostalo celá řada očkovacích center,
řekněme, malých, mnohdy na místech, kde to úplně nedává smysl, o kterých víme, že neočkovali úplně od začátku podle priorit, že někde, a ty případy byly medializovány v podstatě už v dobách, kdy se očkovalo podle věkových priorit, víceméně suplovali třeba závodní očkování nebo firemní očkování. Dneska se ukazuje podle zjištění, co přinesl i rozhlas, že některé z nich neměli dokonce ani smlouvu s pojišťovnou a neměli registrované ty místa, kde se očkovali. Přesto dostávali tisíce dávek vakcín, které si myslím, že se mohly účelněji využít, kdyby skončili u praktiku. To je to jediné, co k tomu vytýkám, a věřím, že se vracíme k normálu, a myslím si, že prostě na ten podzim a na ten příští rok hledat nějaký smysluplný model, kdy se opravdu využijí ty stávající kapacity zdravotního systému, který tady máme, a ta síť je poměrně široká, kdy se těm lidem jasně řekne, kde se mají očkovat, jak se to bude dít, a kdy trošku zmizí nějaká ta dvoukolejnost, s kterou se potýkáme my teď, jo, protože v podstatě praktici teď nejvíc řeší, že ve chvíli, kdy už vakcíny nějaké mají, tak z těch lidí, s kterými byli domluveni, že se budou očkovat, tak už většina je naočkovaná někde v očkovacích centrech, a my horko těžko scháníme další zájemce o očkování, tak aby nám ty vakcíny, které chodí v poměrně velkých dodávkách a mají poměrně krátkou expiraci, tak aby nám prostě neskončily v lednici a nemuseli se vyhodit. Jo? Takže to je něco, co předpokládám, budeme řešit na ty další roky. Vy jste zmínil nedostatky v té distribuci. Pane doktore Poláku, nemyslíte si, že na té distribuci vakcín mělo dopad i to, že se na tom podílelo více firem? Tak to je asi samozřejmě správná otázka. Nevím, jestli já jsem fundovaný k tomu, abych na tohle to zrovna odpovídal. Ale z pohledu samozřejmě těch krajských koordinátorů to samozřejmě problém trošku byl. Já samozřejmě neznám úplně ty důvody, proč vlastně byly na začátku dva různí vlastně distributoři, kteří na tom pracovali. Samozřejmě, že nechci tady porovnávat, který distributor byl lepší nebo horší, ale samozřejmě, že to určitý problém přineslo, hlavně na tom začátku, kdy se měla potom vlastně distribuovat vakcína AstraZeneca přímo do ordinací praktických lékařů, tak to byl vlastně zásadní problém, protože se zjistilo, že neexistuje vlastně jakási databáze, kterou měla ta druhá společnost, takže se všechno vlastně vytvářelo. Takže určitě jako nějaké problémy na začátku byly, ale já jsem přesvědčený o tom, že jako všechno, když se začíná, musíme si říct, že v rámci očkování proti covidu, tak skutečně, že to byl největší logistický nebo největší logistická událost, kterou vlastně ten svět zažil, nejenom u nás, ale jako v celém světě, a ve všech zemích samozřejmě se s problémy potýkali. Nebylo to tak, že se s nimi potýká jenom Česko. Ale máte pravdu, že jako z mého pohledu laicky řečeno bych řekl, že samozřejmě pokud bude jeden distributor, který to umí, který ví a zná třeba ty praktiky, jezdí k ním celé roky, má už ten systém nastavený, takže není důvod samozřejmě, proč by nemohl distribuovat jinou vakcínu. Těch vakcín, které se dnes distribuují, tedy praktikům, to není problém. U vakcíny vlastně Comirnaty od Pfizer-BioNTech to problém trošku samozřejmě je, a jednak protože společnost Pfizer samozřejmě má svoje určité podmínky pro tu distribuci, a ty nejsou úplně bych řekl přátelské vůči těm současným distributorům, ale vyřešit se to samozřejmě musí, protože pokud nebude ten distributor jednoznačně pro ten vybrán i pro tu vakcínu Pfizer, tak budeme se stále potýkat se stejnými problémy. Pane ministře, v současné době má největší problém s očkováním skupina 30+. Původní kampaň ministerstva zdravotnictví, co se týče očkování, nebyla tak efektivní. Máme nějaké nové pádné argumenty, které chceme použít a zaměřit se na tuto věkovou skupinu?
Děkuji, možná bych ještě velmi slušně reagoval, co bylo řečeno, kdo distributory na to další období vakcín, tak tam už skutečně probíhá výběr ze strany zdravotních pojišťoven, mělo by to být rámcová smlouva na 4 roky a v tomto směru tady by tak měly být ošetřeny všechny vakcíny, které budou do České republiky dováženy, takže tady jsem dokonce podepsal dopis na zdravotní pojišťovny a toto by mělo být zajištěno, to jenom na doplnění. Pokud jde o kampaň, tak ona už samozřejmě běží. Teď jsme rozjeli nějaké klipy na Facebooku, na sociálních sítích s mladými lidmi, ale já teda musím říci, že ono se hodně často mluvilo v médiích a psalo o tom, že mladí lidé nemají zájem se nechat očkovat a podobně. Na těch datech, tak jak je vidíme, to úplně nepozoruji. Zatím tedy ten zájem může opadnout, ale když se podíváme na dynamiku nárůstu po otevření vlastně těch slotů, třeba u 16 plus 16-29 těch posledních, tak ta dynamika je velmi solidní. Dokonce kolegové, kteří vlastně otvírali ty předchozí sloty, tak říkají, že je vyšší třeba než u některých vyšších věkových skupin. Takže zatím bych řekl, že nepozorujeme to, že by byl nějaký signifikantní nezájem nebo opadnutí zájmu ze strany mladých lidí, ale určitě o tom dále budeme hovořit. Já myslím, že i otázka cestování, která nastane teď přes léto, tak tomu pomůže, že lidé budou to brát tak, že to je zkrátka pro ně pohodlnější, než se nechávat opětovně testovat a tak dále. Takže určitě ty čísla si myslím, že budou dále narůstat a pokud budou vakcíny, tak si myslím, že zatím ta situace není úplně nějak špatná, že bychom museli řešit nějaký zásadní nezájem nebo opadnutí zájmu ze strany třeba mladých lidí. Děkuji. Máme tady teď hodně dotazů z Facebooku, jsou především ohledně o lidí, co se nechali očkovat v zahraničí. Nejprve se zeptám pana doktora Šonky, jestli víte, jestli už je nějaký plán, že v případě, že byl člověk očkován první dávkou registrované vakcíny v krajině, kde má trvalý pobyt, například na Slovensku, jestli už je možné dostat druhou dávku v České republice, kde daná osoba třeba žije a pracuje, nebo jestli už víte, že se tohle z toho připravuje? Tak to se musím úplně na rovinu přiznat, že nevím. Mám pocit, že doteď to nešlo. A jestli je v přípravě nějaké řešení, netuším. Pane ministře? Otázka byla na to, pokud se někdo očkuje kompletně v zahraničí, anebo částečně? Jednu dávku třeba dostane na Slovensku a druhou, jestli už ano. Může dostat. Do okolností dnes jsem řešil na našem týmu ráno a jak jsem dostal informaci, tak je možné toto, že pokud člověk dostane první dávku v jiné zemi a chce se doočkovat u nás druhou dávkou, tak toto je možné zařídit. By to ideálně skrze linku 1221. Nevím, jestli to přímo jde v rámci toho systému, ale každopádně ta možnost tady existuje. Ono těch lidí asi nebude nějaké obrovské množství, ale ta možnost tady existuje. Dnes mi to bylo provezeno. Perfektní, děkujeme moc za odpověď. A na to ještě navazuje jedna otázka. Proč Česká republika zatím neuznává očkování z cizích zemí, například ze Spojených států amerických? Je tam někdo očkován Pfizerem, přijede sem, není to všude uznáváno a my sami očekáváme, že naše očkování v České republice bude uznáváno všude ve světě. Je tam nějaký progres v tomhle směru? Také to řešíme. Tam je to trošku složitější. Ono to má dvě oblasti problematické, nebo jedna je méně problematická, a to je uznání té samotné vakcíny. No, to znamená, pokud se člověk očkuje vakcínou, která je schválená ze strany EMA, což je třeba Pfizer, tak by to nemuselo být nějak komplikované tuto vakcínu uznat i u nás. Ale druhá rovina je prokázání se, že byl člověk očkován. A to je ten problém. U nás máme dnes nějaké naše certifikáty, bude od 1.7. povinně COVID pas. Ale třeba pokud se někdo očkuje v cizině, třeba ve Spojených státech, tak vlastně není žádné zatím vyjednané standardizované potvrzení o tom, že člověk se skutečně vakcinoval a může to prokázat. A to je to, co musíme vyřešit. Ono by to samozřejmě bylo ideální vyřešit na úrovni celé Evropské unie, kdyby byla nějaká bilaterální dohoda, že prostě bude uznáván nějaký certifikát mezi těmito
zeměmi, což zatím není. Já jsem dnes zadal kolegům, abychom minimálně třeba na české úrovni toto řešili, ale je to spíše o tom, že třeba, a to jsem dostal informace, že v Americe v některých státech lidé ani nedostávají žádné potvrzení. Oni vlastně jsou naočkováni, ale vlastně nedostanou tam ani žádnou kartičku, ani žádný papír. Takže pak vlastně se prokázat, že jsou očkováni, je poměrně komplikované, ale snažíme se to nějak vyřešit, ale toto je spíše ten problém, nikoliv uznání té samotné vakcíny Pfizer, AstraZeneca nebo jakékoliv jiné, která je registrována i v rámci EMA. Takže nějaká nostrifikace se vlastně připravuje, řeší se to? Je to ano, ale je to komplikovanější, protože každý stát má samozřejmě svoje potvrzení, není nějaké centrální potvrzení v rámci světa, takže to bude o nějakých bilaterálních dohodách, protože samozřejmě ty lidé pak třeba, když přijedou do České republiky, tak cizinecká policie na hranicích, na letišti musí být schopná vlastně ověřit, že to, co tam předkládají, nějaký certifikát skutečně je, certifikát je pravý a že skutečně mohou tak garantovat, že ten člověk byl reálně naočkován. Pane ministře, už je nějaký plán, kdy bude umožněna registrace na očkování pro cizince s komerčním pojištěním? Ano, ten plán je a je dobrá zpráva, že to bude od zítřka. Takže máme vlastně plán takový, že jsou zařízení té síti, která toto budou umožňovat vlastně pro samopláce, případně budou radit komerční pojištění, pokud to takto mají sjednáno. A my vlastně máme zasmluvněny. Je to tak, že v Praze jsou to tuším tři místa, většinou jsou to naše přímluvitelné organizace a pak v rámci jednotlivých krajů minimálně jedna organizace nebo jedna instituce nebo místo, kde k tomu tedy bude takto docházet a bude možné pro samopláce vlastně cizince vakcínu aplikovat. Takže a ta registrace bude otevřena od zítřka, tím, že samozřejmě jde o registraci, ten termín dostanou tak, jak vlastně standardně to probíhá v rámci nějakých následujících dní nebo týdnů. Zeptám se ještě na takovou finanční otázku. V současné době je možné mít dva PCR testy zadarmo pro lidi, kteří chtějí cestovat do zahraničí. Má opravdu naše české zdravotnictví teďka peníze na to proplácet to nebo platit tyto cesty, když jako já člověk jsem schopná si zaplatit letenku do Itálie, neměla bych být schopná si zaplatit i ten PCR test? Dobrá otázka. Tak ono, že toto je nějaký rozjetý vlak, do kterého já jsem nastoupil a bylo to takto rozhodnuto a samozřejmě respektovat asi. Teď jste nám vypadlo, pane. Tak, ano. Už jsem. Ano, ano. Takže zkrátka toto bylo rozhodnuto ještě před mým nástupem, takže já to respektuji a je to vyjednáno se zdravotními pojišťovnami, je to vlastně na bázi skutečně dvou těch preventivních PCR testů k ulehčení života lidem. Můžeme samozřejmě spekulovat o tom, jestli je to na místě nebo to není na místě, ale beru to tak, že to bylo zkrátka rozhodnutí učiněno a nyní asi není úplně na místě ho ze dne na den měnit. Samozřejmě já předpokládám to, že tím, jak se tomu reálně dojde, tím, jak se bude zvyšovat vlastně ta vakcinace, pro vakcinace společnosti, tak objem těch testů bude zákonitě klesat, protože potřeba se nechat testovat samozřejmě bude čím dál tím nižší. Takže to je něco, co si myslím, že by pak mohlo znamenat, že ty úspory pro ten systém nebo ty náklady budou čím dál tím nižší. Pan Jan Volhein se ptá, jestli očkovaný se může, jelikož se očkovaný může nakazit a může i ostatní nakazit, proč tedy má mít vliv, má mít nějaké výhody oproti zdravým lidem, a kteří mají dostatečnou imunitu a s covidem se za celou dobu nesetkali. Pane ministře. Otázka a kolegové lékaři odpovědět erudovaně, ale ano, je pravdou, že mohou být případy, kdy se člověk, který je očkován, nakazí. Ono, žádná vakcína není stoprocentní a účinnost těch nejúčinnějších vakcín podle těch studií je někde kolem 95-96%. Takže samozřejmě je zde
jistá míra, byť velmi nízká pravděpodobnosti, že se člověk nakazí, když je očkovaný, ale to, co je zásadní, je, že skutečně je to velmi malá šance, pokud samozřejmě se nebavíme třeba o nějakých mutacích, které mohou být rezistentnější vůči tomu očkování, a to samozřejmě nevíme i do budoucna, jak to bude, mohou tady nějaké takovéto mutace být, to musíme sledovat, ale ta pravděpodobnost je skutečně velmi nízká a hlavně očkování pak chrání ty samotné lidi před těžkým průběhem onemocnění a před tím, aby skončili v nemocnicích. Takže bych to takto bral a skutečně pokud člověk očkován je, tak ta pravděpodobnost, že se nakazí a že bude vlastně nějak šířit tu chorobu, je velmi, velmi nízká, ale určitě se můžou vyjádřit kolegové lékaři ještě erudovaněji. Pane doktore Šonko, pane doktore Poláku, chcete se k tomu vyjádřit? Já v zásadě souhlasím. Tady se operuje s tím, že vakcinovaný člověk může se nakazit a může nakazit někoho jiného. Ano, může se to stát, ale není to tak, že by každý, kdo má vakcínu, se mohl nakazit, nebo by se to očekávalo. Nelze to vyloučit, jo. Takže to je jedna věc. A ten dotaz zněl, proč by tyhle lidé měli mít nějakou výhodu před těmi, kteří mají dobrou imunitu. To, že jste očkován, se dá snadno prokázat. To, že máte dobrou imunitu, prokázat nijak nelze, to můžeme o sobě tvrdit, ale nemusí to, a můžeme si to i myslet, ale nemusí to být pravda. Ta imunita je něco, co se samozřejmě v čase vyvíjí. To znamená, to, co už tady zaznělo, že někdo byl v kontaktu s pacientem s covidem třeba i dlouhodobě a nedostal tu infekci, to skutečně můžu potvrdit, že se občas děje a že nás to překvapuje, ale nedá se z toho jako vyvodit, že se to tak odehraje vždycky a že ten člověk je prostě trvale imunní vůči covidu. To je podobné jako že se potkáte s někým, kdo měl chřipku a tu chřipku prostě od něj nedostanete. Dneska máte štěstí a jste v dobré kondici, zítra můžete být poněkud oslaben a tu chřipku prostě dostanete. Takže to je něco, s čím se nedá nějak pracovat, na rozdíl s tím očkování, kde je to jasné. Děkuji a u pana doktora Šonka ještě zůstaneme. Ptá se Aleš Kománek, jak velké vnímáte riziko ADE syndromu v souvislosti se SARS-CoV-2 vakcínami? Úplně na rovinu říkám, že na tohle neumím odpovědět. Možná pan doktor Polák? No, já myslím, že samozřejmě ADS jako syndrom, ano, známe to, samozřejmě, že po některých vakcínách v minulosti se to dávalo do souvislosti, ale všechny ty, bych řekl, zprávy, které jako občas čteme, slyšíme, na to skutečně nebyla žádná jasná studie, která by něco podobného prokázala. Jak znovu říkám, každá vakcína, samozřejmě, kterou podáme, je to jedno, jestli je to proti covidu nebo kterékoliv jiné, tak můžeme samozřejmě, časem nás může překvapit, že dojde k nějakému spuštění nějakého onemocnění, ale v souvislosti s ADE syndromem skutečně žádná validní studie skutečně neexistuje. Čili já rozhodně, když se mě někdo zeptá, jestli z toho mám strach, jestli bych třeba nechal očkovat svoje děti, tak z pohledu toho, co jsem měl možnost vidět jako lékař na interním oddělení v době, kdy jsme zažívali ten největší nápor, tak já za sebe říkám, že každému doporučuji, aby se očkovat nechal. Protože ty rizika skutečně toho onemocnění, a jak říkal pan kolega Šonka, ono skutečně se nedá dopředu odhadnout, kdo bude mít ten jednoduchý průběh, kdo bude mít ten těžký průběh. A jak říkal, máme několik samozřejmě mladých lidí, sportovců, bez jakýchkoliv rizikových faktorů, kde skutečně to onemocnění jim úplně převrátilo život na ruby. Děkuji. A pan Jiří Hrnčíř se ptá pana doktora Šonky, jaký je rozdíl mezi imunitou získanou vakcínou a imunitou po příznakovém prodělání nemoci?
To je otázka na imunologa asi a na vakcinologa spíš než na praktického lékaře. Princip by měl být stejný, to znamená, měla by přetrvat imunita proti reinfekci, respektive proti nákaze. Určitě nejsem schopen jako mluvit ve větších detailech, vedou se spekulace o tom, která z těch dvou imunit je trvalejší. Myslím si, že já jsem zatím tedy nečetl žádnou práci, která by se k tomuhle vyjadřovala nějakým spolehlivým způsobem. Jsou to věci, které neumíme měřit a myslím si, že jsme pořád v rovině nějakých spekulací. A pan Tomáš? Můžu jenom k tomu jedno doplnění. Co se tohleto týká, tak samozřejmě v zásadě žádný rozdíl není. Možná jediné, o čem se spekuluje, že po prodělané infekci jsou protilátky, vlastně ty slizniční, které takzvané IgA, které mají ten titr vyšší, než když je to po té vakcinaci. Ale jinak samozřejmě ta imunita, mám tady jednu práci o sledování neutralizačních protilátek, to je z minulého týdne, kde se ukázalo, že samozřejmě ty, co mají těžký průběh, tak mají vyšší titr protilátek, ty, co mají mírný průběh nebo asymptomatický průběh, mají nízký titr protilátek, očkovaní mají vysoký titr protilátek, ale nic to neříká skutečně o tom, do jaké míry ten člověk je chráněn. To znamená, i osoby, které mají ten titr protilátek nízký, neznamená to skutečně, že ta imunita u nich nefunguje, protože si musíme uvědomit, že ta imunita není jenom ta protilátková, je to takzvaná ještě ta buněčná imunita, kterou ale běžně nevyšetřujeme a to jde samozřejmě ruku v ruce. Takže není to prostě tak a znovu se dostáváme k tomu, k těm protilátkám, jak jste se na to ptala, zda vyšetřovat protilátky nebo nevyšetřovat protilátky. Myslím si, že v tuto chvíli skutečně nemáme žádnou opravdu zásadní a validní práci o tom, že někdo si troufne říct, že na základě toho, že někdo má nebo má protilátky v takovém titru a někdo zase má v nízkém titru, že je to přesně to, co nám říká, jestli ten člověk je chráněn dokonale nebo není. Tak to skutečně v tuto chvíli určitě není. Děkuji. A ještě dotaz na pana ministra. Je to opět ze zahraničí. Studentka se ptá, kdy bude možné, když mají přidělené vízum ze zahraničí, konkrétně z Ruska, kdy bude možné přijet do České republiky, měli nastoupit v září na studium a jsou očkováni a stále nemají povolenou cestu, stále to brání podle slov studentky Nikity, Ministerstvo zdravotnictví České republiky nepovoluje těmto studentům přijet. Chystá se nějaké zlepšení v této oblasti? Já si myslím, že určitě do září by se to zase mělo posunout. Tady byla určitá omezení právě z těchto třetích zemí, ale myslím si, že dokážu říct si přesně Rusko, no to bylo vždycky vyhodnoceno na základě rizika vlastně té konkrétní země, ale teď by to skutečně mělo být, že ta situace bude dále zlepšovat, že je rozvolňovat. Děkujem. A ještě máme dotaz, to je takový spíš všeobecný, je to opět dotaz z Facebooku od pana Tomáše Kolského. Jestli existují studie, kde se ukazuje poměr úmrtnosti očkovaných versus neočkovaných v různých věkových kategoriích. Možná paní lékaři, jestli jste se s tím setkali, nebo jestli to má smysl v současné době teďka porovnávat, nebo je příliš brzo? No, samozřejmě, že tato data se nějakým způsobem vyhodnocují, ale myslím, že ještě není úplně toto jasno v procentech, asi to nejsme asi schopni říct, jenom teď, že to, co v podstatě přišlo ze zemí, které skutečně hodně očkují, jako Spojené státy, Británie, Izrael, tak tam jako je jednoznačné, že prostě ta úmrtnost u očkovaných jednoznačně poklesla,
řádově skutečně v těch desítkách procent. A třeba v Izraeli samozřejmě se ví, protože mají skupinu ortodoxních židovských samozřejmě komunit, kteří se ze zásady očkovat nenechají. A tam samozřejmě ta úmrtnost a nemocnost je pořád relativně vysoká. Jo? A to je, takže myslím si, že to je takový spíš jako model, který můžeme sledovat, ale že by to bylo jako už někde vyhodnoceno, nejsem si vědom. Já vám děkuji. Na závěr bych se chtěla zeptat ještě každého z vás, jestli byste, jak byste ještě podpořili občany, aby se opravdu nechali očkovat, jestli byste pro ně měli nějakou klíčovou větu nebo klíčový argument, proč určitě ano, případně proč určitě ne. Poprosím pana doktora Šonku. Určitě ano. A já už jsem to vlastně řekl, protože nikdo nemůže si být jist průběhem toho onemocnění, pokud ho dostane. Nemáme v ruce jinou cestu, jak se z té pandemie dostat, než očkování. A ta data jako jasně ukazují, že to vede k efektu. Takže všechny bych chtěl vyzvat k tomu, aby se očkovali. Je to bezpečné a je to účinné. Pan doktor Polák. Mohu se k tomu jenom připojit. Já rozhodně doporučuji, aby každý, kdo ještě tak neučinil, aby se očkovat nechal. Je to samozřejmě především, a to je to nejdůležitější, je samozřejmě to zdraví a nejenom těch lidí, kteří se nechávají očkovat, ale těch okolo nich, kteří eventuálně, jak jsme na začátku říkali, se očkovat z nějakých důvodů nemohou. A samozřejmě cíl toho, a to je asi ta, bych řekl, višnička na dortu, že tedy se uvolní, skutečně nám to umožní uvolnit ten život v té zemi a vrátit se k nějakým normálním poměrům. Na druhou stranu, a to bych rád zdůraznil, že stále jaksi musíme být jaksi na paměti, že ten virus samozřejmě taky nějakým způsobem žije. Jeho cíl je samozřejmě přežít co nejdéle a v co největší míře, a tudíž musíme jaksi nemít strach před eventuálními mutacemi a musíme mít rozhodně respekt a stále trošku mít v té hlavě rozsvícený ten červený semafor, že skutečně nějaké úplně bezbřehé, bych řekl, rozvolnění všeho není úplně v pořádku a že samozřejmě se může kdykoliv stát, že se situace může změnit. Není to z mý strany, že bych někoho skutečně chtěl strašit, jenom musíme mít na paměti, že prostě ta situace, jsme to zažili několikrát a že očkování nám v tom pomůže, protože přesto, že ty mutace existují, tak účinnost vůči těm mutacím samozřejmě je, byť třeba ne úplně v těch procentech, jako třeba na tom začátku, ale prostě je. Takže je důležité dodržovat všechna ta opatření, která v tu dobu prostě jsou správná, únosná a doufat, že samozřejmě toto naše konání povede k cíli, který jsme si prostě dali a já jsem přesvědčený, že toho našeho společného nepřítele, že ho porazíme. Děkujeme za pozitivní slova. A pane ministře? Já bych souhlasil s tím, co bylo řečeno Plákem. Faktem je, že tady máme už zkušenost ten rok velmi společného nepřítele. Pardon. Zvuk. Takže myslím si, že zkrátka všichni vnímají to, co ta nemoc dokáže, jak může skutečně prakticky z týdne na týden zahltit nemocnice a v tomto směru jediná prevence, která skutečně je dlouhodobá, je očkování. Platí to i pro jiné infekční choroby. Není to nic nového s covidem, prostě víme to už desítky let a u jiných infekčních nemocí jsme to díky očkování zvládli je tedy skročit a já věřím tomu, že to zvládneme i v případě covidu. Byť je jasné, co bylo řečeno, že ten virus
nezmizí, asi ho neeradikujeme, ale minimálně zamezíme právě to, že zasáhne ve velkém nemocnice a že to lidé tam budou končit na jednotkách intenzivní péče a budou umírat. To, že tady budou lidé, kteří budou nemocní covidem, to si myslím, že se s tím musíme žít a bude to možná otázka následujících let, ale důležité je, aby co nejméně jich končilo právě v nemocnicích a právě proto je nutné se nechat očkovat. Děkujeme velmi. Čas se nám nachýlil ke konci a já vám jménem Institutu pro politiku a společnost všem děkuji za dnešní debatu, za váš čas a hlavně za vaše odpovědi a budeme se těšit na setkání s vámi příště snad už osobně a nejen přes obrazovky. Děkujeme a hezký den.